Dobrý den, rád bych vám představil knihu, která popisuje život jednoho z našich nejlepších horolezců, Petra Prachtla, a částečně i jeho ženy Zorky. Petr se narodil v Brně rakouské matce a německému otci v roce 1938. Poslední měsíce války prožil jako šestiletý na cestách mezi Litoměřicemi, Chebem, Teplicemi a Brnem. Byl chycen hlídkou SS a odveden do tábora Hitlerjugend, odkud po několika dnech utekl, přežil několik náletů, byl zajat Rudou gardou a odvezen do Blanska, do sběrného tábora pro Němce, odkud ho vysvobodil až Mezinárodní červený kříž. Teprve v 7 letech se naučil česky. V roce 1954 jeho rodině komunisté konfiskovali veškerý majetek a donutili vystěhovat z vlastního domu v Jihlavě. Petr Prachtl vystudoval Holárovu výtvarnou školu a pedagogickou fakultu a kniha popisuje i jeho vyloučení z československé horolezecké reprezentace. Na svém kontě má několik tisíc prvovýstupů. Pokusil se o rychlostní přelez severní stěny Aigru a Zorka měla být první ženou na světě, která bez kyslíku zdolá Everest, ale režim jí to zakázal. Petr věnoval lezení celý život a dokonce ještě loni, v roce svých 74. narozenin, přelezl přes 300 cest a udělal 10 velmi těžkých prvovýstupů. Kniha barvitě a emotivně popisuje celý jeho život a ukazuje, že člověk, vymykající se stereotypu a konformitě společnosti, naráží tvrdě nejen na jakýkoliv politický systém, ale bojuje i s vrstevníky, kamarády i lezeckou veřejností. Petr Prachtl je enfant terrible českého horolezectví a kdo si o něm prohlásil? To, co prožil on, je na drsný život minimálně 5 lidí a byl by zázrak, kdyby se z něho všech 5 nezbláznilo. Děkuji vám předem za podporu a věřím, že vás napínavé čtení této knížky potěší. Děkuji ještě jednou.